Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Payday 2. Doufám, že počulujete, že si užijete a enjoy. Většinou to tak nedopadá. Here we are. Get in there and get me the required amount. We go in quiet and go out with a boom. Get into the store. You know what to do. Let's get those jewels. You go ahead. Call me when you need someone killed. Let's get it over with. Down! Hola, Hugo. All right. A vůbec. Watch your background. Spare the civilians. Už mám laser. Tak, čas pána rozsoudit. Má nohu skrz dveře. I think we're all fine down here. Co tam musí vidět? It's a little warm. Já, malý čerp storka sedí. Oni přišli dobrovolně a sami. Jo. Ještě někdo. Čekaj, teď ti ukážu takovou velice zajímavou věc. Package. Tady nahoře je ventilačka, která vede do vedlejší místnosti, takže když se trochu snažíš, tak tam můžeš prostřelit garden. KB, Kitsky! Neříkám, že je dobrý nápad to udělat, ale říkám, že to jde udělat. Už jde druhý. Můžeme vyzkoušet. Začni odpovídat, začni odpovídat. Já to chtěl vyzkoušet. No to není úplně nejlepší nápad. Já si jistě, že teď tě potom přitáhnu si. Až to tady budeme mít ovládnutý. Takhle, že to je jedno. No, každopádně o dvě bengamiň. He is vidět. Jde fizzl. Střel. Oni mě vidět. No. Tak kartu jsem odevzal, takže je to jedno. To nemusíš. Já ho radši vezmu, jako lítalo prostě to. Prostě ho zahoď. A je to jednoduchý, prostě teď sejdeme dolů, budeme na všechny rvat. Není tam už další guard? Alarm už se vypnu, už můžeme rozbíjet sklo, takže nedávej to tam ještě. Počkej, tam to pán projde. Vejde dovnitř, už je problém. No, když. A jdeme jim dobře trošku. Everybody on the ground. Get down on the ground. And don't get up. Get down. Atama, gennaya. Kamure. Everybody stay down. On the ground. Jibeta ni kusetore. Hele, holka. Ugokuna yo. Máš smůlu? Máte smůlu? Došli káble? Tak pojď sám, chlope. Tak, kde máme to auto? Tak, ještě Sony Conkai, ano. Co se bude dělat? Rozhodně, co říkáš.
Čím bys si měl nejpřekladit to, co ten Jiro říká, na to jsme můžu reagovat. Stay where you are! Isoni Konkai? A je to v pohodě, protože na všechno je česká nálepka. No. Aspoň podobný písmenka ve změně. Tak co, chci se střelit toho civilistu? Zašlat na něj. Ale jo. Vždy. Se potřebuje zhruba správně postavit. Běž a neboj. Tak. Čelej, kam jdeš? Ženská, já tě vole zastřelím osobně. Máme vás tady ještě hodně, to je nějaký problém. Tak. Když ji střelíš správně, jak ji prohodíš tou ventilačkou? Skoro. Skoro, ale to tady nemé prochází dál do druhého obchodu. A jako v pohodě, ještě máme kolik. Tady máme hostiče, ještě máme 10 pokusů. Kdyby jsi tě jako fakt chtěl. A dobrý. Co budu vidět? Anyway. Nevidí. No, buffni. Kajui no moshin wo seyo. Asi tak. Vedlejší cíleš, no. Kamera mi čumí sem, přesně. Ček, kde jsou ty? Kde jsou naše živí civilisti? A je potřeba pomátit detektorem kovu, jestli se mi náhodou neaktivuje. Z toho druhého bude, jak to mám. Ne, tady si to auto nechytne. Tak to bláze takhle. To máš, co přijmeš čar. Už vrtáš i to vedlejší, ten obchod? Jo, už dávno. To je krása. Teď už jenom prodat ty šperky a mít prachy. Side job complete. OK. Vyvrtal se i poštu.
Tak, je to ještě něco, nebo je to všeho? 20 sekund. 20 sekund. Píče, ale říkám 20 sekund, ale na skoč zpátky. Aha, tady nic není. No říkám, vyvrtal si poštu. Můžete je odkurvit ty, ne Ferrari. Bentley a spol. Lambo. Falcogine, nějaký. Já skočím pro ty broj. Pro koho? A jo? ATM-ka. Automate. Jeden je před tím, před tím, půjdem ještě přímo. Počkej. Na automatu něco bylo. Já tady před... Jo, tady je. Já po automatu. Mám zrovna jenom C4-ku. Tak jo. Dámy a pánové, tady videjko aktuálně zapíchnu. Doufám, že se vám líbilo. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a naviděnou u dalšího videa.